dnešním díle mimo jiné uvidíte, jak si Sanghyong hraje na ponorku, Zdenda jak si hraje na komando a já si hraju na faráře. Výborná. Palačinka? Palačinka, silvestrovská palačinka. Byla něčím říznutá, viď? Tak jako to ještě jedeme domů. Vítejte u dalšího off-touru. Jsme na silvestrovský palačince v Babinách. Ale nepřijeli jsme jenom kvůli jídlu. Podařilo se nám odchytit náčelníka místního offroad klubu, který mu nikdo neřekne jinak než Bandaska. Ten nás během rozhovoru povozil ve svém Grand Cherokee. A první naše otázka směřovala k rozloze místního areálu. 18 hektarů tady na té straně plus 12 hektarů na protější. Ta protější strana ještě v provozu není, tam se ještě furt uklízí, pracuje, čistí se terén od náletů a vymýšlejí se, ladějí se překážky. Jak dlouho ten areál funguje takhle? Už jsme tady vlastně 5. rokem, nebo teď pojedeme 6. Máme povolený 2 soutěže do roka, plus teda silvestrovskou palačinku, která není o soutěžení, ale to spíš pro rodiny s dětma. Slezeme vejtřaskou, kluci offroadácký si tady nějak zablbnou, že jedou chlapy na 4kolkách, který tady teda částečně povolený jsou. A strávíme tady prostě toho Silvestra s dětma. No a když by sem teda někdo chtěl zajet v týdnu nebo takhle si pojezdit sám, je to možný? Ale máme stránky, takže není nic jednoduššího, než mi zavolat a domluvit si prostě vjezd. Během roku jsou tady různých omezení, protože jsme v té 3. zóně HKO, takže musíme dodržovat i nějaký režim tady, to znamená, že přes léto je tady 2 měsíce absolutní klid, což je ten červen. A pak teda přes to léto je to omezený ještě víc, kvůli tomu, že je tady ten listonoch a prostě spousta života prostě v loužích, v těch tůňkách. Takže, ale stačí zavolat, domluvit se, nastavíme nějaký režim a chlapi můžou přijet. Platí se 200 korun za jednodenní ježdění. To je zadarmo. Což si myslím, že úplně není špatný. Platíme tady normálně komerční nájem. Ještě se o to musíme starat, takže prostě ty peníze, které se tady vyberou, tak stejně skončí tady zpátky, protože hospodařit tadyhle z těch pomalu 30 hektarů prostě stojí i peníze. Dnes auta přírodě pomáhají v rozvoji. Ale co bude dál? Napadají nás otázky na budoucnost areálu. A není pak ještě možný třeba, že když se to tady dostane do nějaké fáze, že tady ten život bude natolik velký, že třeba je možný, že vám to zakážou? Ale to si myslím, že ne, protože ty tůňky během 14 dnů, během 3 týdnů prostě se zatahujou, zarůstají a netvořily by se nový, že jo? Tím naším ježděním vlastně tady furt vznikají nějaký nový tůňky, prostě nějaký prostor, žádný megadíry, prostě jenom rozježděný prostor, rozježděná prostě půda. Kondice obyvatel místních louží samozřejmě ovlivňuje i termíny konání offroadových závodů. Už ten termín květnový nebo přelom dubna května už je prostě jakoby hraniční, že už tady spousta toho života je, takže příští rok už se šoupneme o měsíc dřív. No, to bude na začátku dubna. My nebudeme mít tak hezký počasí, ale offroadáci jsou borci, takže já si myslím, že to vydrží. Tak každopádně. Velmi atraktivní část babinského offroad areálu je takzvaná pískovna. Ta je ovšem na jaře a v létě uzavřená kvůli hnízdění břehule říční. Při rozhovoru s náčelníkem Bandaskou se nám Zdenda taky svěřil, že pozorování břehulí je jeho tajnou vášní. My ve vaně na mobil čumíme na holky a ty čumíš na ptáčky. Někdo je na kozičky, někdo na ptáčky. Takhle se to dá pojmout. No. Milujeme zvířátka.
Ať, Ferrari, duc. Míro, s tím se nehraje, to je jídlo. No, sorry, kámo. Kdo nemá strach, může prozkoumat i babinské podzemí. Tenhle bunkr je opravdu velký a má dokonce 2 vchody. A možná prý není jediný. A tamhle se mi to propadlo ještě před tou boudou. Tam podle mě bude další, tam taky z ničeho se propadla hlína, ale je tam díra. Konec průzkumu, jdeme se podívat, jak se jezdí v pískovně. Podařil se nám krásný záběr galopera při průjezdu mělkou louží. To bychom snad ani nebyli my, aby jsme k téhle hovadině nevyhecovali ještě někoho dalšího. Proč říkám hovadině? No tak za prvý tenhle Sankyong neměl šnorchl. A za druhý jsme ho navedli do větší hloubky. Takže ano, dopadlo to přesně tak, jak si myslíte. Pokud by vás zajímalo, jak se zachraňuje takový utopený korejský Mercedes, tak prej plným plynem. Každopádně to sání mohlo být vyřešený trošičku líp, co myslíte? Kromě volného ježdění si kluci připravili i menší závod. Tak připravili jsme na silvestrovský palačice tráť, je to rychlostní zkouška spojená s trialem a s střílením ze vzduchovky. Co bod, tak bod dolů, nebo vteřina dolů. No a takhle nějak vypadala vítězná jízda. Pokud se vám zdá, že tahle Kia Sportage zní tak nějak jinak, máte pravdu. Pod kapotou tohohle auta je totiž oblíbený benzínový motor Audi 1.8 Turbo.
No a co dál bylo v kabinách, kromě palačinek? Tak třeba RC modely. No a pak taky třeba stan spolku přátel aktivních záloh, který byl plný zbraní. A tomu se nedalo odolat. Dnešní akci si užil každý. Ten, kdo přijel jako divák s SUVčkem nebo s upraveným speciálem. Silvestrovská palačinka je na rozdíl od těch závodních akcí pořádaných na jaře a na podzim rodinná. Takže pro maminky, pro tatínky, pro dětičky, pro pejsky. HKOčko je to snad jediný areál, který je zasazený přímo do chráněné krajinné oblasti. Nevěřil jsem, že se někdy svezu offroadem v České republice v HKOčku a bude to legální. Doporučuji i za nás, abyste se sem přijeli podívat a zažili ty terény tady na vlastní kůži. Takže akci jsme si užili. Výborný to tady bylo, krásný Silvestr. A doporučujeme nejenom na Silvestra, ale i na jaře a na podzim. Určitě sem doražte. My tady 100% budeme. Děkujeme, že jste si dívali až do konce. Nezapomeňte odebírat náš kanál na YouTube, Facebook sledujte náš Instagram a webové stránky Off Tour EU. a my se těšíme zase příště, zase z nějakého výletu. Ahoj.